Takže čusta lidi, vítejte u dnešního druhého dílu Let's Playeru, že jo? Ano! Ano, je tu se mnou i Muffin, divný banán. Amigo! Takže vidíte, zas nový pozdrav. Jak ty máš chleba? Jak to? Už nemáš, už zas nedu. Tady vidíte, že jsme si postavili druhé patro. Tohle to jsme natáčeli druhý díl, že se nám trošku pokakal, takže já ho vymazal, takže to natáčíme zase odznova. Už škoda, že z toho vajíčka nic nespadlo. Jo, jdeme tleska, takže dnešním úkolem by mělo být co? Mafíne, banáne. Co já vím? Nic. To je blbost. Takže hlavně si dojít pro nějaký... jak se jmenuje, pro nějaký ty sněný maso. Ano, večer, ale teď si jdu těžit, jdeš se mnou? Jo. Tak pojď, já ti udělám krump. Jo, udělej mi. Kamenej, doufám. Co? Kamenej. Jo. Chytám. Ale železnej. Čeky. To máš na těšení, tam to máš na irony, kdybys něco našel. Dám. Čeky. Tak, můžeme jít, bloudit se tou necestou. To mě štve, že se mi ten druhý díl tak pokakal kvůli tvýmu blbýmu mikrofonu, nebo asi, já nevím, kvůli čemu. Hej, jdeš? Jo, jdeš. Jdeš, troubo, jdeš. Takže jdeme. Počkej, já nevzal torčku, vem torčku, Ondro. Jakou, já žádnou nemám. Tak jdi do chestky. Kolik jich tam je? Nevím, asi jedna, aspoň jednu, budu v tom dole. Oh no! A já nevím, kde to. Já tady mám ten error. Do prčic. Teď žádná točka není. To je blbý, já se tady musím teleportovat. Tak počkej, ne? Tady dva. Já vyrobím 8. A já, ty bogu, mi se to... Ne. Do prčic. Sorry. Oh, já tam spadnu. Ne. Jo, tyhle ty eory jsou pěkně nahoru. On ty vogo mi stoupe. Jak se odhláš? Kde seš? Jo, jsem zpět. Jenom kde seš, bych se chtěla zeptat. Dobrý, všem dobrý, co jde lidi za ty. No jsem ty díře, jak jsem si vykopal. No, kde jsi kopal? Už jdu dolů, no v tamtom, jak jsem vytvořil. Já jdu pozadu, Já nikdy nebyl. Ne vůbec, v té skále, jak jsem ti říkal, že jdem kopal. Kde? Od baráku, napravo, jak tam je ten kopeček a tam jsem si udělal tu džuznu. Tak asi budeš muset jít k baráku, já nevím, kde to je. Ty bo, když tam byl, jak jsem šel? Nebyl jsem tam. A když jsi šel za mnou. Já jsem šel, ty jsi šel za mnou a šel jsem do té díry. A ty jsi šel na ten kopec. A já jsem ti říkal, když pro točku, tak ty jsi šel. Jdi jakoby... Já nevím kam. Jdi, stoupni si ke dveřím. Ježiši, zase takovou dáku. Já vidím barák, můžeš jít. Já nejsem nahoře, já nepůjdu nahoře. No, jsem u dveří. No, a co by si před mě? Zvenčí. No. A teď jdi napravo. Napravo jdu. No a ta, a potom jdi rovně. Ježiši, tady je takovej, jak se to jmenuje. No a tam vidíš tu díru. Já jsem tam měl ošklivý lak. Ošklivý lak? Ale něco jsem našel. Jo, moji cestu.
Vidíš tu džuznu na tom kopci? Tak žádný kopec není, ale promiň. Je. Ty vogo, jsi fakt. No, ty kde to jsi? No, od dveří napravo. No a ty na druhou stranu. Tak, od dveří. Marti, jsem tady. Čekaj, napravo. Jako se mi to. Musím znovu se přihlásit. Co je ty lidi? Sam, napravo tam. Čum se. Zvenč. Sam. Ale říkal jsem stoupit si ke dveřím, takže ke dveřím a napravo. No, tak. Ne, tam tak. Se koukej na dveře a tam. No a tam jsem šel, no. Tak pojď. No. No a vidíš tu džuznu? Kde? Tady. Kde? Tady. Aha. No, ty vogo, a on nic nevěděl. Hned na poprvé jsem ti ukazoval. Neukazoval jsi mi nikdy. Jo, jo. Tak pojď, už jdeš? Jo, jo. Už tě vidím. Dlouhá džuzna, co? Ne. Jsem kopal já. No je blbý, že se bouchám do hebky. No právě tady to já dělám, aby se s nebouchal. Ty vogo, zase ten error. Já se z těch pos... Diamanty! Diamanty. Diamanty. Ondřej, kde jsi, kde jsi? Tady nahoře. Šel jsi dolů? Pojď, pojď dolů. No tak to udělám potom. No. Pojď furt. No. A teď on to vede rovně, že jo? No. Tak jdi. Jdi. A ještě jdi. No. Jdi. No. A teď doleva, ne, jdi zpátky, zpátky jdi. Stoj. Ne, ještě jdi rovně. Rovně jdi. Ne, jakoby tam pryč, ne ke mně, ale pryč. Já tak asi tady doleva. Ne, ještě jdi, ještě, ještě jdi. Ještě jdi. Teď stoj, najde trošku dozadu. Ještě. No teď, ne, jdi rovně. Rovně? No teď, ne, ještě o jednu. No a teď kopej doleva. Jo, a kopej rovně. Ale Rudit. Jo, a jdi na kaše na Rudit. Ale tady něco svítí. Aha, Rudit. Ještě. A teďkon. O diamanty! Lidi, tohle není jako hack, jo, ale prostě to jsou takový erory, které jsou docela dobrý, když hrajete s kámošem. No tak já se zase odhlásím a jdu zase na server. Takže máme diamanty. Už jde to diamantlo. Se. To já jsem se někde... Já se k tobě teleportnu. Já nevím, kde jsem. Šest diamantů. Jupi. Šest diamantů. To je docela dobrý. Hej, kudy se jde nahoru? Jo, tudy jo. Dej mi torčku, Ondřej, torčku. Jo, dobrý mám. Díky. 8, jo, ty jsi vyrobil. No. Super. Jo, ještě ten máme 3, tak uděláme diamantový krumpáč. No. A mohli bychom jít na obsidian. Co? Jenom jeden, ale. Cože? Jenom jeden krumpáč. No dej. Právě že na ten obsidian, abychom se mohli dostat do pekla a mohli bychom jít na blaze. Počkej, proč jsi tady se mnou? Jde jak jsem. Jo, ty jdeš to, jo. Máš torčky. Já mám torčky. Tak já ti hodím půlku. Tak hoď. Tak chytej. Tak kopu, doufám, že najdu nějaké diamanty. Hej, tak to byl drsnej error, ne? A u mě se to stalo skoro po každý, já nevím, co to způsobuje. Nic, tak já myslím, že máme zatím docela dost dobře splněno, zatím, co jsme chtěli, ale diamanty jsme vůbec neměli zkušení, co? Ale to ne, no.
hned druhá epizoda diamanty. Se dá nadělat, no. Takovou babi diamantový dům. To je hele. Muffin. Muffin, buzí. Ahaj. Tak jsem zpátky. Musel jsem jenom něco udělat kámošovi. Dobrý, a můžu zase těžit. Až mi dojde tenhle, až mi dojde kromp, tak já už půjdu nahoru. Jo, já vlastně musím rozsvítit, aby lidi viděli. Je, mě už došel kloub. Rudit. Ježíš, Gravel. Hele, našel jsem ten Rudit a železo. Hej, já jdu zpátky, jo? Ondřej, Ondřej. No. Počkej. Já mu zavnu teď. Ondřej, dej mi ty diamanty. Já jdu nahoru. Tak ty jdeš, počkej, Ondřejna. Jo. A ještě máš něco? Co bych mohl odníst nahoru? Hele, tady, počkej, čekaj. Tu? Ty brďo. Už nic? Ne. Tak ještě tohle mi dáš. Ještě tady. OK, ještě na tebou. Ještě, ne? Díky, a já jdu nahore. Jo, my jsme našli diamanty a dokonce 6 teda. To je dost, co? 6. To je no. Já jdu nahoru. Já jdu nahoru. Jdu to uklidit a mohli bychom to ukončit, teda máme splněno. No. A ještě asi... A je noc? Ne, ještě tam nejsem. Ještě bychom mohli teda na ty zombíky, nejdeš už nahoru? Já tak já jdu. Tak jo, půjdem na zombíky, ještě to, co jsme chtěli splnit. Jo, už jsem venku a je noc, si myslím. Počkej, jo je noc, pojď dělej. Jo je noc, kámo, ale myslím, že už bude den. Takový divné počas. Kdybych měl aspoň počítač. Kdybych neměl blbej notebook. Já teda všechno do trezoru. Všechno do trezoru, to co jsme splnili. Trezor. Mají trezor? A je se tě půj. Ty bo mám štěstí. Kulto. Jak se to jmenuje? A pomoc, slepice lítá! Nelítá. Jeee, vy jste mi snesli vajíčko. Proč jste mi nesnesli kinder vajíčko? Zlobivé, zlobivý. Počkej, už spadá? Bacha, aby ti nespadl na hlavu. Jo, jo, Ondry, ty vogo! Co? Vy jste z toho vytvořili 4 malý slepice. Čum na to. Hustí. A kolik jsi jich poslal? Jedno. Ty vogo, počkat, ještě ten soud. Ej, já asi chcípnu a budu mi zase plno. Ty jsi lol. Ej, tak pojď. Kolik máš životu? Já se asi seberu šugrky. Si seberu šugrky. Sorry lidi, to byl zase mobil. Někdo mě furt prozvaní. Jde si, Ondry, jdeš? Nebo ty chcípáš? Já se snažím chcípnout, protože... Tak pojď, dělej. Já se to jenom dlouho natáčím, ne? Jenom chvilka, jo, to je ty vogo, ještě máme času. Tolik času jsem ještě nikdy neměl. Za 14 minut najít 6 diamantů, to je úspěch. Jdem? Tam. No, asi na ty, ne? Tak já musím chcípnout. Tak udělej, nebo já jdu na. Nebo už bude den a je to všechno. Ondry, kde je měsíc? Měsíc? Jo. No, tak ještě
6 hodin do pradickým času. Aha, ty to máš takhle vyměřený. Jako 6 hodin ráno. Ne, jako 6 hodin a už bude ráno. Aha. Tak jdi napřed. Oh, prý, to hej, ty si spadnu. Ježíš, jdem sem. Máš i věci? Nemáš asi meč, co? Ne. Ne, já nejmenu to sem. Já chci zombíky najít, já chci zombíky, já chci zombíky. Tu tady je to nějaký urovnaný. Tady nejsou žádný zombíci, tady budu teda mít. Jen tady je takový zombíci. Jo, dva zombíci, jo. Nařvi. Jo. Na furt po mě střílí skeleton. Skeleton. Andrej? No. Už se snašel? Jo, jsem snašel, už jdu. Tak snad... Ty jo, Andrej mi už dochází hangar. Jsi zad. Cože? Ale co? Aj, už tě vidím. Mně dochází hangar bar. Ne. Já teď jsem dostal dva. Hele, víc za tebou je zombík. Ne. Já jdu domů. Co ti to laglo? Jo. No, mám 4, ty já ti hodím. Kolik je hodin? Skoro 10. 10 večer. Co? Jo, já mám, já nepotřebuju. Aha. Ty bogo, no, ty bogo! Ej, slepice utekla. Jdu si pro pšenici. Sakra, vidíte, že je opět pšenice? Je tam. Jak zdrhaj. Pojď. Pojď. Ty bogo. Ty bogo, už další. Hej, jdou mrňata na pšenici. Hej, tady, už je skoro tam. Sakra. Tady mrně, chytaj! Neutíkej. Chuj, slepice, na to, na pšenici. Já nevím, hej, jestli jdou mrně. Jdi sem, jdi na ten písek a skoč tam. Jo, spadni. Ne. Hej, na písek. Pojď na písek. Já už ji tam mám. Já ne. Já se nepohybuju. Já ji tam dám. Jde. Ne, já ji vyhodil. Ty bogo, ty jsi hodil další. Problém se slepicemi. To není slepic. Počkej, uhni. Mám pšenici. Pojď. Pojď mi jednu pšenici. Dělej, pojď na nohu. Tak jo, taky tam doženě, já jdu pro tu malou. Musím asi zdrhnout. Jelej, pojď. Jdi dolů, oni mě buzní. Hej, já ti říkám. Jelej, slepice. Já na ně myslím, že může vyletět. Když je takhle. Ne, asi nemůže. Doufám, že nám žádná neutekla. Hej, pojď. Hej, tak jim dáme pšenici, aby se rozmnožili. Pojď. Jo, přijímám. Místa. Počkej, teďko myslím jako, že dalo Česko volno, jen tak odhaduju. Jen tak odhaduju. Takže se podíváme. Upíř. Hele, kola dalo. Češi? Jo. Takže lidi, Češi prohrávají Spinax s Ruskem 2-1. Podáváme hlavní informace z pohledu kameramana. Komentářové. Ty vogo, zase ten error. Jo, ale myslím, že žádná pšenice není. A u další, ty vogo, já se z nich pokakám. Takže
Už tady vlastně nic nemáme dělat, já myslím, že máme splněno na druhý díl. Co? Že na druhý díl máme splněno. No, ano, všichni. Takže my se lidi s vámi loučíme, že jo? Ano. Počkej, ještě neloučíme. Ještě si hodím vajíčko. Já to chtěl dělat. Ondry, víš co? Vítejte ve šťastných loto. Pojďte si hodit vajíčkem, možná vám padne slepička. Prosím. Jděte. Ano. Já, slepice! Blbý slepice. Ale to padlo nám. Jo, vidíte, Ondra vyhrává první cenu. Malé, mladá slepička. Počkej, teď se tady... Mama. Já mi už se sem nevejdou. Jo. Ty vogo, Ondro! Tohle to názvem honění těch slepic. To je nesmrtelný. Nebo spíš nekonečný příběh slepic. Pojď sem, ty blbá slepice. Pojď. Zalezli ti dvě. Keci. Tak. Buď tam. Buď tam. Pojď. Kde? Tady. Pojď. Pojď! Jožuši, vy jste blbý slepice malý! Ondře, já to nechápu. Pojďte. Ne, pojďte. No jedna, kámo. Hej, moji se sem nevejdou. Jo. Jo, počkej, vylezem nějakým jiným způsobem. Počkej, já vyhodím vajíčko. Já taky. Nepadlo. Asi tak jen. Počkat, dělej. Na dvírej. Dobrý, já jsem spokojený, já už jsem venku. U něba. Nikde mám ten buzeruje slepice. Počkat, ještě dělej, jo. Je to hotový. Takže já myslím, že to je všechno. Honění slepic skončilo, jo. Takže my se s váma učíme, uvidíme se u trojky. Dávejte odběry, lajky, komenty, co jsme udělali, mohli udělat v příštím díle, my už to víme, ale jestli víte něco vy novýho, tak můžete nám to napsat na můj channel. Takže my se s váma loučíme, že jo, banáne? Amigo. Tak jo, tak lidi, tak se mějte a čau. Čau.